Tady CDC a zrovna do lesa, protože vám chci natočit potok. Mám na to krásné boty, krásky, no. A tady se to nějaká krát přístani. Já jsem tady už byl a zapomněl jsem si kameru, protože já o tom nevěděl, že tady nebyl týden. Ty vole, to neskočím. Musím nějak rychle a musím to obejít radši. No a ty krávo. Všude tady je bahno. Tady byly záplavy, asi to tak vypadá. No a omlouvám se za to, že mě není moc slyšet, protože tady teče potok. Je tady děsná zima. No a tady to začíná. No to začíná už dávno. Tady potom byly záplavy po kraji. Asi to tak vypadá. Tady je nějaká šťápota, tady není má. Pak tady je ještě jedna. Taky není má. A já si to také obcházím, protože tady teče voda. Tady neteklo. Takže tady byl plot. Tady taky tekla voda. Teda neměla týct, ale tekla. A tady a jo, to dál, abyste mě slyšeli hlavně. A tady měl být plot. Teď tady jsou úplně zvohlí jako. Vypadá to, že tady byl bagr, ale nevidím žádný koleje od aut. Prostě divný tohle. A ta kláda měla být tam vzadu někde. Tady to je pěkně to. Já asi nevím. Se rozmýšlím. Tady už se větev. No, tady už se větev. Tady měla být větev. Na tomto má kamení, no. Asi už se a takže a byl tady pes. Takže nevím, kde to mohl být. Vypadá to na starostu. Ale to ne. Takže to úplně propadá. Mě to úplně vidět ťápoty. To je průser. No a tady můžete vidět, jak ten plot je pěkně zvohlej. Ty vole, ale je to divný, protože před týdnem to bylo úplně v pohodě. Ani si nepamatuju, jestli pršelo, ale každopádně jo. Já to jdu obejít zase tudyma jako předtím. A to je úplně to, no. A jdu zase zpátky, no. Skoro. Pak půjdeme ještě dál jsem nebyl. No, tady tekl tenhle ten potok. No, tady začal týci, tamhle ten zádu, že jo. To je... Ne, bacha. Tady taky je voda. Tady tekla, ale nyní je bahno zase. Tady pipe jumping. Tak. Au. To vole, ale tady nemohla týct voda. Jsem se měl jít včera, ty vole. No, dáme hore je pole, takže to je asi jasný. Takže se tečou vodopády. A jinak podle mě všechno je, jak má být. Tak bylo. Tady je můj slavný stromeček. Jsem si oblíbil a tady ho někdo opousal. Já, no to mi lezlo po krku. Nevím. Tady taky byly záplavy, tady je úplně. No a tady to se trošku upravilo. Tady teče jenom jeden potok, vzadu už to neteče. Dáme jesle, teda ten ne jesle, ale
No, tak já jdu zpátky. Zase. A to je asi tak pro dnešek všechno. Loučí se CDC a já se natočit. Půj pavučina. A to je asi tak všechno. A jo, a tam je bytovka. Není tam vidět moc. No a to je pod bytovkou jakoby. Skoro pod bytovkou. Takže jsem hnedka blízko toho. A zase. Já zase nevím, jak to mám vyšlápnout. Šlápnu si na tenhle velký. Na ten dole to nejde, protože to meká hop. Co, teď jsem se smetnul. A jo, a tady ten tady taky nebyl. Ten byl schozený. Padlej, tak tady dali. Diváče. No a to je asi tak všechno. Takže dík za pozornost a dík za shlédnutí. Jo, a dneska nevím, proč jsem to natáčel zrovna náš les, nebo ne náš, ale u kobytovky, ale nevím, tu kopeček, tam je krásně rovně vidět na pole, takže už to asi prodlužuju o minutu s tím končením a to je asi tak vše, takže zdar.